Wow. Tak tohle je nový e-tron S. Nejvýkonnější verze klasického e-tronu. Má více než 500 koní na stovku, zrychlí za 4,5 vteřiny a je to první sériově vyráběný elektromobil, který má 3 motory. Jak jezdí? Na to se podíváme v dnešním testu. E-tron S je nová, nejvýkonnější verze oblíbeného elektrického SUV e-tron, kterého Audi jen v Evropě prodalo ve verzích e-tron 55 a e-tron 50 už bezmála 50 000 kusů. A v letošním roce se jedná v Evropě i přes svou vysokou cenovku dokonce o pátý nejprodávanější elektromobil vůbec. Není tak divu, že Audi uvádí ostrou verzi S pro ty, kterým usedlejší styl původního e-tronu přijde tak trochu nudný. Za nejvýkonnější verzi si ale Audi nechá pořádně zaplatit. Startuje na 2,5 milionech korun, což je o 300 tisíc víc, než stojí standardní e-tron 55 a o 600 tisíc víc, než kolik stojí základní e-tron 50 s menším dojezdem. E-tron S poznáte na první pohled. Má ostřeji řezané rysy, přední i zadní nárazníky jsou výrazně tvarované, difuzor je po celé přední šířce vozu a dokonce má také širší blatníky, a to konkrétně o 23 mm a dokonce s jednotlivými průduchy u přední škol. My ho máme s 21 palcovými koly, s krásnými žlutými brzdiči, navíc v červené barvě, která opravdu poutá pozornost, s černými chromdělí doplňky, takže tady máme černá virtuální zpětná zrcátka, černé lišty a navíc je to auto ve variantě Sportback, to znamená s tou elegantní splývovou zádí. No a musím vám říct jednu věc, garantuji vám, že za tímhle autem se otáčí fakt hodně lidí a opravdu se hodně líbí. Mně se taky líbí, zejména ze zadu je to elegán a zároveň dravec v jednom. Každopádně S-kový e-tron si můžete pořídit také v klasické SUVčkové verzi s baťohem a parametry bude mít úplně stejné, takže závisí na tom, jak moc praktické auto potřebujete, anebo jestli chcete třeba hezčí model, jako je právě Sportback. No ale co ty tři motory? Možná víte, že třímotorový elektromobil ohlásila také Tesla. Bude to model S-Plate, ten ale dorazí až za rok. E-tron S je tak prvním sériovým třímotorákem na světě, který si můžete koupit. A Audi toho dosáhlo chytře a poměrně jednoduše. Motor, který jinak pohání zadní nápravu klasického e-trona, Audi upravilo a dalo dopředu a s výkonem 150 kW teď pohání přední kola. No a motor, který u klasického e-trona pohání přední nápravu, upravilo Audi tak, že ho dalo dozadu a přidalo k němu ještě identické dvojče. V páru tak dosahují výkonu až 264 kW a každý pohání jedno zadní kolo. Zadní náprava tak už nemá mechanický diferenciál a má tu jednu velkou výhodu, která se jmenuje vektorování tahu. V zatáčkách nebo při špatné adhezi nebo v nouzových situacích může auto jednoduše přidat výkon samostatně na jednom z kol a nemusí používat klasické přibrzďování, což je velký unikát. Co vám chci ale ukázat, je tohle. Nové Digital Matrix světla, která jsou upgradem oproti původním Matrixům, které už svítily výborně. Uvnitř mají milion malých mikrozrcadel, která umí svoji polohu měnit 5000x za vteřinu. A k čemu to vlastně je? Já jsem na to natočil samostatné video, tak si určitě podívejte. Ale ve zkratce si kromě působivých animací při nástupu a výstupu z auta můžete užít mnohem přesnější vystínování okolních aut, vyznačení světelného koberce ve vašem pruhu na dálnici, a nebo třeba vyblikávání chodců a zvířat ve vašem pruhu, pokud by vám tam náhodou chtěli skočit. Tyhle světla si můžete dát samozřejmě i do méně výkonných e-tronů a stojí 140 000 korun, takže jako taková ojetá Fabie. E-tron S nestratil nic z praktičnosti klasického e-trona a můžete si do něj dát stejné technologické vychytávky, což je super. Můžete si ho třeba odemknout a jezdit s ním jen za pomocí mobilu a už vůbec nepotřebujete klíčky. Místo klasických zpětných zrcátek můžete mít kamery, které jsem si u svého e-trona hodně oblíbil a jsou praktické v noci, i když prší nebo sněží, kdy je v nich vidět lépe a čistěji, než když se díváte přes špinavé či upršené sklo na zrcátko. Nechybí head-up display, trojice displejů včetně vychytaného virtuálního kokpitu před vámi, nebo třeba noční vidění a další vychytávky. V
vnitřní prostor také zůstal stejný. Na zadních sedadlech je královský místa, stejně tak kufr má objem 615 litrů u Sportbacku a 660 litrů u klasického SUV s tím, že zde máte ještě velký prostor pod podlážkou a zároveň praktický přední kufr na kabely a další věci, které nechcete, aby se povalovaly vzadu. Pokud vás zajímá víc podrobností, mrkněte na náš podrobný test klasického e-trona anebo test e-tronu Sportback. Oproti ním přechází všechny nové e-trony od loňského podzimu s inovovaným infotainmentem MIB3, který má 10x rychlejší procesor, má lepší hlasové ovládání a další novinky. Na test tohoto systému jsme se zaměřili v samostatném videu, tak se na něj rozhodně podívejte. Co se ale změnilo, tak je přidání umělého zvuku kvůli chodcům. E-tron zvenku nově vydává umělý zvuk, který je takový futuristický. Zároveň u SK je takový dunivý, opravdu hodně lidí si myslelo, že mám nastartování 8válcový motor. Je to takové tiché dunění spojené s něčím zvláštním. Ostatně poslechněte to sami. Tak takhle zní e-tron S a samozřejmě, když se couvá, tak je ten zvuk ještě silnější, tak abyste náhodou někoho nesrazili. Naštěstí to dovnitř v podstatě není slyšet, pouze při tom couvání, ale zvenku při jízdě dopředu je to slyšet docela hodně a nejde to vypnout. Takže za mě, já jsem spíše příznivec zcela tichých elektromobilů, jako je původní e-tron, tohoto mě trošku mrzí, ale pro bezpečnost chodců je to asi nutné. Stojí ale e-tron S skutečně za příplatek 300 000 korun a je o tolik rychlejší oproti normálnímu e-tronu? To se rozhodneme zjistit v praxi. Tady přijel můj e-tron 55 a my si s ním dáme drag race. No tak, jde mi ujíždí neskutečně poprčic. Tak to je hukot, Martin zůstává daleko za mnou, já si zavřu okýnko. To snad není možný, tak to je velký rozdíl. Ach, to se nečekal, jedem, pojď, E-tron. Ještě nevidím cíl, je hrozná mlha, musím se soustředit. A v cíl, jsem tu první! Sakra. Super! Tak to je velký rozdíl, no. Takhle velký rozdíl jsem teda nečekal. Je to hukot teda. Musím říct, že to je hukot. Tesla X-ko je o něco rychlejší na tom rozjezdu, ten zvlášť ten kopanec na začátku je rozhodně silnější, ale těch 500 koní i s tím dvou a něco novým autem dokáže opravdu pěkně zahýbat. No a když se vyblbnete na letišti, tak oceníte dynamiku a celkové nastavení auta i na normálních silnicích. Na S-kový režim, to znamená s režimem Boost, je to auto opravdu hodně živé a jsou tady ty elektrické kopance známé z Tesly, prostě když na to dupnete, tak to auto vystřelí dopředu mnohem víc než původní e-tron. Celkově to auto je nastavené ostřeji, trošku tvrději než normální e-tron a vůbec z něj nemám pocit jako z 2,5tonového velkého SUVčka. I ty tlumiče jsou malinko tvrdší, ale zároveň ne nepohodlné. To auto krásně kombinuje tu dynamiku a pohodlí původního e-trona a je to opravdu výborný mix. Já mám z toho auta hodně podobný pocit jako z Jaguaru I-Pace, který je podobně živý, podobně hravý, přitom je to také velké SUVčko, tak to samé se povedlo Audině přenést do e-trona, který je ještě větší, což je super. Na druhou stranu, nebudete pořád jezdit dynamicky a užívat si to zrychlení, ale to je prostě návyková věc, ale nebudete. Pak oceníte tu tichost. E-tron S zůstal stejně tichý jako původní e-tron a troufám si říct, že je ještě tichší. Ten zvuk motoru je malinko jiný, je ale ještě tlumenější a hlavně Audi zapracovalo na odhlučnění těch motorů při rychlosti kolem 50 km za hodinu, kde původní e-tron je docela slyšet, trošku jako trolejbus, tak tady není slyšet vůbec nic. Teďka jedeme 50 a opravdu je ten motor slyšet pouze minimálně, pouze při zpomalování. Takže tohle je velký rozdíl a e-tron je opravdu v té S-kové verzi ještě tichší než klasický e-tron, což je pro mě osobně celkem překvapení.
No a ptáte se, k čemu jsou vlastně v praxi ty tři motory? V zatáčkách, na sněhu, v terénu, prostě všude tam, kde není ideální adheze, se pokročilé vektorování tahu fakt hodí. Třeba na sněhu je rozdíl proti klasickému quattru ve standardním e-tronu znát. Díky okamžitému přenesení výkonu na dané zadní kolo je agilita a ovladatelnost v zatáčkách lepší a není to pouze na papíře, což je super. Vylepšená dynamika a tři motory ale bohužel znamenají vyšší spotřebu a tím pádem nižší dojezd. Audi samo uvádí dojezd dle VLTP nižší o zhruba 60 km, což je hodně. Já mohu potvrdit, že spotřeba je asi o 15% vyšší. Zatímco se standardním e-tronem 55 jezdím v zimě za zhruba 25 až 620 kWh na 100 km, s e-tronem S jezdím totožnou trasu s 80% podílem dálnice a 20% podílem města se spotřebou kolem 28 kWh na 100 km. To znamená dojezd reálně kolem 300 km. V létě očekávám dojezd na stejné trase reálně kolem 330 km. Ve městě pak nejsilnější e-tron jezdí za průměrně 22,5 kWh na 100 km, což znamená dojezd nějakých 380 km. A je to zase o nějakých 15% méně, než za kolik jezdí standardní e-tron, se kterým se ve městě dá bez problému dostat přes 400 km. Tohle všechno jsou ale hodnoty, když jezdíte s e-tronem S normálně. No ale s tím autem normálně asi jezdit nebudete. Takže pokud si budete chtít užívat tu skvělou dynamiku e-tronu S, tak počítejte spíše se spotřebou hodně nad 30 kWh na 100 km a tím pádem se reálný dojezd smrstne na nějakých 250 km. A to už není moc. E-tron S naštěstí zachovává ultimátní rychlost nabíjení, která je vlastní ostatním e-tronům. Z ultra rychlých nabíjecích stanic, jako je tahle, se baterie s využitelnou kapacitou 86,5 kWh, která je uložena zde pod podlahou, nabíje až výkonem 150 kW. Rychlost nabíjení jsem samozřejmě vyzkoušel a z 10 na 50% se dostane už za 15 minut. Na 80%, do kterých se e-tron stále nabíjí působivým výkonem o něch 150 kW, se dostane až za nějakých 25 minut a můžete pokračovat v jízdě, což je super. To jsou i po dvou letech na trhu stále jedny z vůbec nejlepších hodnot mezi všemi elektromobily a e-tron S na tom nic nemění. Konkurovat může snad jen Tesla Model 3 a Porsche Taycan. Také e-tron S si můžete pořídit s až 22 kW palubní nabíječkou, takže z pomalých nabíjecích stanic se vám auto nabije stále relativně rychle, zhruba do nějakých 4 hodin, a vychytávkou pak jsou nabíjecí konektory z obou stran, kdy z jedné máte CECS rychlonabíjení a z druhé máte alespoň pomalé nabíjení. E-tron S je pro všechny, kteří chtějí praktické a přitom zábavné a dynamické auto a který možná původní e-tron přišel trochu moc usedlý. Kombinuje skvělou jízdní dynamiku, inovativní třímotorový pohon, výborné technologie a zároveň také pohodlí těch původních e-tronů, takže to je docela zajímavá kombinace. Daní je ale poměrně vysoká spotřeba, která je o 15% vyšší než v případě původního e-trona 55 a tím pádem také nižší dojezd, který se pohybuje někde kolem 300 km na dálnici. Pokud si chcete užít dynamickou jízdu, tak ještě méně. A to už není úplně ideální. E-tron S je tedy pro všechny, co chtějí maximální jízdní dynamiku, rádi s autem jezdí ostře, dovádí třeba i na okreskách a přitom chtějí mít velmi pohodlné a velké SUVčko a nevadí jim připlatit si 300 tisíc a obětovat zároveň poměrně velkou porci dojezdu. Nebýt nižšího dojezdu, tak bych ho bral i já a hned. Takhle bych ale spíše osobně volil klasický původní e-tron 55, který poskytuje více než dostatečnou dynamiku a znatelně lepší dojezd a zároveň za ušetřené peníze bych si do něj třeba přibral nějakou příplatkovou výbavu. Na každý pád je ale super, že e-tron S pro ty, co chtějí maximální porci dynamiky, je. To byl tedy náš test Audi e-tron S. A budu rád, pokud si dáte náš kanál do odběru, pokud se vám samozřejmě náš test líbil. Zároveň, pokud vás zajímá více o e-tronu S nebo o e-tronu obecně, tak se mrkněte na moje videa e-tronu a e-tronu Sportback, které jsem dělal dříve. Tam je popsáno všechno to, co se do tohoto videa nevešlo. A zároveň budu rád, pokud nás budete sledovat na sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram a Twitter. Díky moc, mějte se hezky a elektrické jízdě zdar.